Skupina vedená Kamilem vyrazila na cestu do Jeseného na sraz celého kroužku. Jistě pozorujete, že kluci nejedou nijak pomalu. Výjíždějí z obce Roztoky a řídí se dál po silnici. Štěpán pouští šestáky před sebe, aby je měl na dohled. Kluci jedou ve skutečnosti rychleji. Kamera totiž snímá 30 obrázky za sekundu a vy to sledujete jen 25 obrázky za sekundu. Ach, ty normy. Kluci mistrně ovládají kola, vždyť je to jejich zdejší dopravní prostředek. Zatáčky vybírají s přehledem. Sem tam ty nějaké díry v asfaltu je nepřekvapí, počítají s nimi. Silnice překonává údolí a tak výjezd nahoru stojí nějakou námahu. Na vrcholu stoupání čeká Kamil na celou skupinu a jakmile dojedou všichni, Kamil v čele vyráží na další cestu. A skupina výjíždí do obce Jesení. Zde je nutno zvýšit opatrnost. Počet děr v silnici se zvýšil. Všimněte si, jak s lehkostí a bravůrou objíždějí nejhlubší díry. Mají už praxi. Již se blíží k místu srazu, samoobslužné prodejně a téměř samoobslužné poště. Zde trochu dokumentace chybí, protože setkání nikdo nevyfotografoval ani nenatočil video. Na místo srazu přišel pěšky Filip, měl to nejblíže a vedl nás. Bylo nutno, aby kol bylo jen 6 pro 7 členů kroužku. Ten 7. bude vždy řídit Elvíru a vždy se bude střídat tak, aby každý okusil tu rozkoš řídit jednopedálovou Elvíru. Třeba jim řízení elektromobilu zachutná, až budou velcí. Filip, řídící Elvíru, není vidět. Nedočkaví cyklisti ji předjeli a tak se dost často museli vracet ze spleti cest. A jsme na malém parkovišti, kde se cyklisti vydýchají. Navštívila nás tam i Filipova maminka, ale nikdo to nezaznamenal. Zde také dochází k první výměně řidiče Elvíry, dále mne poveze na Elvíře Kamil. Vypadá to jako vodorovná cesta, ale je to klam. Cyklisti šlapou rychle, mají velké převody. Bohužel tato kamera nějak nemá ráda zvuk, ale já to svým úžasným komentářem nahradím. Podařilo se mi zapnout foťák a pořídil jsem
obrázky z jedoucí Elvíry. A Lukáš šlape a šlape, ale to je již rovina. Filip si ověřuje, která cesta je správná. Richard mě učí, co je nutno stisknout, aby foťák točil video. Není to jednoduché naučit něco poněkud staršího elektrikáře. Auto točí. Si brzdíš? Já už jde záznam. Nemusíš brzdit, prostě ho si musíš odpérovat. A pak dáme někdy společnou, ne? U jeský. Cesta vede po rozsvetlé louce. Lukáš předjíždí Elvíru, aby mohl natočit průjezd kolony. Na cestě bylo i pěkné stoupání. Byla i místo přímo krkolomná, ale Elvíra to zvládla. Škoda, že tato kamera má zvuk a obraz v jiné normě a zvuk je asynchronní i po pracném přepočítání. Milane! Tak co, Kamile? Kamile, boj se? Ne. Ne, že by Elvíra nevyjela ve dvou, ale měla snahu se na tak prudkém svahu překlopit dozadu. Změnit převod je dílem okamžiku. Pokud se to ovšem dělá po RT. Konečně je zde zachyceno střídání řidičů. Bohužel zvuk je asi. Na zdraví Lukáši. Čau, Richarde. Ha, už je druhý závodník. Dobré zprávy ve spole. Koupili jste Druhý závodník. Dobré zprávy ve spole. Koupili jste broskve v konzervě. To, že nerespektujeme zákaz vjezdu, si můžeme dovolit proto, že máme výjimečně dovolen vjezd pro elektromobil. Brzdí! Já zas ne. No to já jo. Mě to tak nebrzdí, jo, brzdí mi to, jo. Ale to bys... To bych rozjetej. Ukáží neděle, když to se stalo. Při brzdění dával motor, tedy vlastně dynamo, při rekuperaci až 0,5 kW do akumulátoru. Strašný kopec. Lukáši, brzdě ti říkám! Jo, napáčí to! Kávka poprví! To ale pak ten škrpál nahoru, to musí! Škrpál. To se mi nechce škrpat. A už si to zamluvím Kuba, že pojedem na Elvíru.
něj. To auto tam prostě. Národní přírodní památka. Elvíru a kola jsme zaparkovali na parkovišti pro kola. Pro Elvíru jsme si parkoviště vytvořili. Zakoupili jsme vstupenku a čekáme venku na vstup naší skupiny. Víš, sedět 2 metry od sebe a to končil si se sebou. Dá do toho nějakej dynamit a udělat. Nic, nic, nic. Milana, 40 korun. Jakej? Jo, je tady. Na placení a natáčení 40 korun. E, vevnitř, ne venku. Vevnitř, ne venku. Po krásné prohlídce jeskyní je nutno udělat skupinovou fotografii. Musíš dozadu, musíš dozadu. Mare, dobrý, dobrý, dobrý. Čo, Lukáš, já to zaparkuju. Jo, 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 dobrý. No, zmáčku, pojď. Mare, bože, dobrý. Teď pátečku. Jo, a teď máš pátečku a dávej plyn. Dávej plyn a spouštěj brzo. Dobrý. Já mu to A vydáváme se na zpáteční cestu. Nahoru Elvíru řídil Kuba a já točil video. Zde vidíte měřicí přístroje, ukazující důležité hodnoty proudu a napětí Elvíry za jízdy. Richard šlape, co může, ale kopec ho přemůže. Ovšem Kamil předjede i Elvíru. Jak vidíte, Elvíře do tak prudkého kopce lze stačit pěšky. Míjíme zákaz jezdu všech vozidel a blížíme se k hlavní silnici. Asi uprostřed cesty máme malou přestávku. Asi vládě bereš kolo. Jo, to mi nevidí. Máme ještě nám pokoj. Náš výlet končí. Ještě poslední obrázek a rozjíždíme se domů. Myslím, že to byl docela zdařilý výlet.